Krásný den. Důvod, proč já jsem vstoupila do evoluce, byl pro mě poměrně jednoduchý. Já jsem v té době vůbec online nedělala, ale chtěla jsem své offline podnikání do onlineu přenést. Ale nevěděla jsem vůbec nic, neznala jsem názvosloví, neznala jsem ani další ženy, podnikatelky. Úplně to pro mě bylo nové prostředí. A neznala jsem ani Lucku Harnošovou. Pustila jsem si několik jejich webinářů a záznamů, které má na stránkách zdarma. A cítila jsem, že toto je žena, s kterou chci v online podnikání začít. Já už dávno vím, že je velmi důležité vždy mít svého trenéra a mít svého mentora, který nás vším bude provádět, tak abychom nedělali kroky zbytečné, abychom nedělali věci, které nám zbytečně budou trvat dlouho. A to byl pro mě důvod, proč jsem šla do evoluce. Protože já jsem se postupně od dalších žen učila, jak ten online správně dělat. Já jsem získala obrovskou komunitu žen, ale těch opravdových přítelkyň, které si navzájem nezávidí, které se nepomlouvají, které se podporují a které jsou si opravdu blízkými přítelkyněmi. I jsem tam získala mnoho přítelkyň, s kterými se setkáváme i offline a které opravdu jsou mými přítelkyněmi i v reálném běžném životě. A další věc, proč já jsem šla do evoluce, že jsem si uvědomovala, že když začínám úplně od nuly, tak díky obrovské Lucčině základně, díky komunitě, která okolo Lucky je, já mohu toho všeho být součástí a lidé mne mnohem rychleji poznají a zjistí, co vlastně dělám. A to se stalo a to se mi splnilo na 1000%. Ani jsem vlastně nedoufala v to, že se stane to, co se mi stalo po vstupu do evoluce. Takže za mne nelituji svého rozhodnutí a jsem za to nesmírně, nesmírně vděčná.